Strana 18, cvičení 5. Přečteme si zadání. Doplňte do textu správné údaje, tak se do toho pustíme společně. V České republice žije v současné době přibližně 10,56 obyvatel. No miliard asi ne, milionů. Tak to tam napíšeme. Mili no, obyvatel. Z toho v Praze žije přibližně no, 1,27 milionů obyvatel. My, ali, o, oh, tady mě chybí tečka. No, obyvatel. V celé Evropě žije přibližně 742 to ne miliard, milionů, milionů milionů obyvatel. V nejlidnatějším státě na světě žije přibližně, a tamto teda to v celém státě, miliony to by bylo jako v Praze, to ne, to jsou miliardy, ale který je ten nejlidnatější stát? Zkuste se zamyslet, někde to můžete i najít. Já mezi tím napíšu, že to je 1,37 miliardy. Mili... Ardy. A už vás napadlo, který je nejlidnatější stát na světě? Čína. Na celé země kouli žije přibližně 7,35 miliardy obyvatel. Pane, to nás je. Mili obyvatel. Tak a podíváme se na úlohu A. Sestavte přehlednou tabulku a vypište do ní Počty obyvatel uvedené v textu. Údaje zapište čísly. Tak na tu přehlednou tabulku bychom se mohli podívat, ale pozor, my jsme si neskontrolovali, jestli to máme dobře. Milionu, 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 miliardy, miliardy. Výborně, tak teprve teď se podíváme na tu tabulku. Malinko je větší, taky trošku zmenšíme. Tak takhle může vypadat ta vaše tabulka, kterou si můžete udělat. Česká republika, tady zapsáno pomocí slova a tady čísly. Tak je to ta Čína, je to ta Čína. Tak vidíte, no a tuhle tabulku určitě můžete použít k výpočtu B no a C, no a to nechám na vás. Takže si přerušte video a dopočítejte cvičení B a C. Tak, kdo jste se pustil do B? -čka? Co jste měli počítat? Vypočítejte, kolik obyvatel České republiky nežije v hlavním městě. Tak, jak jste to udělali. Nežije. Tak v hlavním městě je tady údaj 1 270 tisíc a v celé republice 10 milionů 560 tisíc obyvatel. Takže jste od tohoto údaje tento údaj Odečetli. No a vz kolik vám vyšlo? Tady to máme dole, posuneme si to nahoře, nahoru, že mimo Prahu v České republice žije 9 290 000 obyvatel. Tak a kdo jste se pustili do C, vypočítejte, o kolik obyvatel více než v celé Evropě žije v Číně. Takže co jste potřebovali? Potřebovali jste Čínu. Tu máme tady jako nejlidnatější stát a potřebovali jste, potřebovali jste tady údaj o Evropě. No a abyste to zjistili, tak jste od tohoto toho údaje odečetli tento údaj, ale pozor na nuly. Podíváme se na řešení. Takže ten rozdíl je 628 milionů obyvatel. O tolik žije v Číně víc, no vlastně skoro dvakrát tolik než v celé Evropě. Tak, zajímavé údaje, no a možná, že i zajímavé zjištění o tom, kolik nás na světě vůbec je.